Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Na mnohé žádosti, tak jsem se rozhodl, ač teda musím se přiznat, že to nerad lítám, tak s bitevníkama. Pojmu to tak, že to bude 7. díl série Soupeři a spojenci. A zkusíme si od každého národa alespoň jeden stroj, který jsem už nějakým způsobem si vybral. Takže u Američanů to bude tento PBJčko jednička Mitchell převlečený. Za německý národ to bude ME410. Za Sovětský svaz Petliakov 3 bis. Za britský národ jsem si vybral Bufighter TF Mark 10. No a za Japonce nakonec B7A2 Ryusei. No, tak se na to půjdeme podívat, pochopitelně nejdřív. Vidíte, já jsem si zkoušel zalítat a už mě to tady nabíhá. Samý porážky, přátelé. Takže to bude opravdu veselý dneska. Nemůžu se toho dočkat. Takže bitevní letouny nebo těžké stíhací letouny. Tak ten Mitchell, to je bitevník. Budeme se na to podívat. Já nepředpokládám, že s ním budu mít kdo ví, jaké úspěchy. Bude to jenom kvůli tomu, abych uspokojil vaši krvelačnou vášeň po mé krvi, pomstichtivou. Každopádně mě osobně, abych se přiznal, nevadí prohrávat, je to jenom hra a hrajeme to přece jenom především pro zábavu. Tak dosti řečí, skočme do toho. Tak máme tady alternativu Berlín, tuhle mapu já mám docela rád. Bohužel vám nemohu nabídnout pohled startovací z kokpitu, protože Mitchell ještě nemají hotový kokpit. Doufám, že ho budou mít hotový co nejdříve, protože myslím si, že tím potěší nejenom srdce moje, ale i mnoho pilotů, kteří létají simulátorové bitvy. To si myslím, že ti budou skákat radostí. Mitchell, musíte odlepit kolem 200 km hodině, obzvlášť když v něm máte naložené bomby jako já. Má tam 4 pětistovky, takže doufám, že s nima něco vyvedu. Páneme si podvozek. Teď momentálně probíhá soutěž o prémiová letadla, takže je to teď dost ostrý, se přiznám, a všichni se snaží prostě lítat jak zběsilí, což je na jednu stranu jenom dobře. Tak aby jsme to zkrátili, tak samozřejmě až bude nějaká ta akcička. Tak můj konec se nenávratně blíží, protože Sověti pochopitelně lítají níž a tamhle zrovna nějakou z TGMka. Všude okolo mě jsou rudý letadla, takže já říkám, bitevníky, já je nerad lítám, protože já zaprvé je neumím lítat, nenaučil jsem se to, a abych se přiznal, nechci se to naučit, neumím bombardovat bez kříže, takže to bude další problém. Tak, ak máme 4 pětistovky, tak to zkusíme. Že jsem to jenom podráždil. A přece jenom zlikvidoval jsem bunkr. Hurá! Na druhou stranu, tenhle ten rošťák je vybaven mnoha kulomety ráže 12.7 a pokud se tam dáváte protipozemní střelivo, tak jste schopni s trochou štěstí ten lehký bunkr dát i tím kulometem, nebo kulometama. Rád, že ten paskřivec jsem se na ně blbě nalítnul. Je důležitý se na ně dobře nalítnout, a ne jak jsem právě předvedl já. Zdrhnout někam pryč, jak devítka. Samé lepší zboží, jak se říká. Tak se otočíme a zkusíme na ty bunkry ze zádu. Pravda je, že tenhle ten letoun mám vyexpenej doplná, prostě lítal jsem s tím na arkádě kdysi dávno. Pro jak 9 T-čko je tohle letadlo v podstatě požehnáním z nebes. Ty z toho mají vždycky hroznou radost, obzvlášť můj kamarád Chaity von Iglau, ten je vždycky celý natěšený, když dostaneme, jo, prostě to je úplně fantastický. No. Tak, viděli jste, že bunkr je zničitelný ovšem zezadu. Viděli jste, že jsem se pokoušel střílet právě do těch dvířek, když to řeknu.
To je důležitý, prostě no. Co mě mrzí, že tady není žádný pořádný nějaký protiletadlovec nebo něco takového. Tamhle už se chystá můj osud, to vidíte, jak devítku, aha, tak to bude rychlý. A samozřejmě naše soudruzy, kde nic tu nic, no, takže. Nabereme rychlost, trošku potrápíme motor a zkusíme si, to je Jouda, půjde s náma na čelo. Ne, Jouda to není, vidíte, že se vytahuje hodně, hodně vysoko, ale přesto bychom mohli zkusit ho aspoň potrápit. Hajzl. Viděli jste prostě, jak 9T se svým 37mm kanonem prostě absolutně nemáte šanci, jo? Takže aspoň vidíte, proč má nechuť k těmto letounům stále trvá. Prostě a zkrátka je zřejmě potřeba se nějak domluvit se svýma kamarádama a lítat to ve dvojici, anebo ve trojici ve svým podstatě, aby vás ty dva stíhači pochopitelně hlídali. Tak to byl první opravdu povedený let. Tak přátelé, ze zoufalství jsem si přizval dva členy našeho klanu, Vladislava a Badlokse. Oba dva vás vítám, ahoj kluci. Ahoj. Ahoj Tomi, ahoj. A viděli jste v první hře, že prostě to bylo neštěstí, tak teď teda to zkusím v další hře. Podle mého názoru 410 je lepší, jak PBJčko. To mě nikdo nevysvětlí, nicméně pořád je to taková nezatáčivá obluda, ale zase je o dost rychlejší než PBčko a přece jenom má jakés takés, když to řeknu, předpoklady pro to, aby z něj mohl být i těžký stíhací stroj, což ve skutečnosti byla. Tak já se pomaličku blížím k cílům, ale abych to nenatahoval, tak si počkáme ještě chviličku. Tak, už se mi tady objevil první, jo, a dva enemáci, hohoho. Takže zbavíme se dvou kumelic, zkusím se rovně tam na ty tanky. 410 má tu výhodu, že odhazuje bomby po jedné. Takže toho koukejte využít, ne jako já, což vám teď předvedu. Takže moje bombardovací schopnosti jsou opravdu tragédie sama. Viděli jste krásně, jak jsem minul. Fantastický, prostě, jak říkám, já jsem v tomhletom kadet. Spitfire. Jo. Spitfire vidím a vidím ještě dva dokonce, Jesus Maria. No, tak on to není problém, kdybych měl větší výšku, tak kluci se na výšku naberou, to by neměl být problém. Já tě hlídám ze zora jako trošku. Jo, to by bylo dobré. Štuk. A už já se chodil na toho myčla. Štuka havarovala, výborně. No nic, já se tam jdu podívat. To jako, co já se tady budu přece przlíkovat? Nic takovýho, jdu na ně. 520 do... pozor. Devontina, tamhle ten spíťa. Přede mnou jsou dva, jo? Ty kamaráde, dole jsou... Nahoře. Oni jsou tři. Aircobra. Spitfire 2 a myslím si, že tam lítá ještě Typhoon. Ohoho, Mitchell a Mitchell. No krásný, kluci, dole jich je. No, takže teď to teda bude opravdu hodně, ale opravdu hodně. Já si myslím toho spiťáka, jak nejdřív si vem ty, když to řeknu, lepší stroje, jo, které jsou manévrovatelnější, to znamená spiťáky, no. No, teď jsem to řekl právě. Ty těžký bych... A bacha, Tomáši, za tebou si to sere... Očividně rozjetá 520. Bacha. Vyser na něj. Já ho nedotáhnu. Ovšem ten je rozpumpovaný, ty bláho. On dostal ode mě nakoupeno. No, nakoupeno možná dostal. Ale evidentně mu to Vláďo nestačilo. Jo. Všechno mimo, tak ho nechám klukům. Spiťák. A ještě Aircobra. Úha. No, tak my jsme se tady zamíchali do pěkných srágor. No to teda.
Erko, když jsem se zbavil na čelovku, já jsem statečný, ty vole. Spiťák, ruský nějaký ten a bacha za mnou, si to sede ta 520, ty vole, tam já si rozkopotí. Tomáši, máš za sebou spiťáka, dva respektive. Vláďa už po něm sype. Málo mě spíná. Dobrý, pustili tě a teď tě mám za zadkem já, prosím pěkně. Už. Ježiš, to je tropík, no ty vole, to mě to vysvětlí. Jau! No tak. Vidíte, že můj stíhací Ježiš, doprovod zklamal, protože mám za prdelí tři a nikdo z našich se nesnaží a jsem v hajzlu. Já nemám kormidlo. Tak je zkusíme aspoň takhle trošku potrápit tím zadním střelcem a trošku je vykropit. Praš je pořádně, ty vole, máš za to tři. A kdybych se narovnal hezky teďko, tak je tady postřílem, jenže já nemám kormidlo, vole, nezaměřím. Pojděte vy kurvy, nechte mě bejt, vypadněte, a dobře Vláďa. Tome, už jsem za ním. Já se ním ve střelcovi, ale budu muset na letišti, já jsem strašně rozplákaný. Je tady, co tady ještě? Bodláku, jak jsi na tom? Já jsem bez kormidla, takže nemůžu prakticky vůbec mířit, takže poletím s tebou. No, to já jsem sice roztřískaný, motor je úplně na hadry můj, ale to mě nezabrání, abych se tam nešel pomstit. Tý 520, co mě teda vykrápěla úplně strašlivým způsobem. Hoši, já to mám jak emmental, ty vole. Ty vole. Je, mně se přehrál motor, A nyní ty grázle jediný. On teda dostal od Ládě strašně nařezáno. Tamhle jsou dva myčly ještě, Vláďo. Tak já jsem ho poškodil, on už jo. A ještě Spitfire. Ten Spitfire, ten je nějaký rozbitej ode mě. Oni dostali hrozně nařezáno ode mě tím zadním střelcem. Jaj, Mitchell. Tommy, co ty a letiště, nic? Mně se za chviličku zadře motor, víš? No, ale jak s tím motorem ti nepomůžu. Ne, že ty bys šel na letiště. Tak, teď se dívejte, jak dostaneme od toho Mitchella nařezáno, jo? Já se otáčím na to letiště, ale jako to nemám. Ne, nedostali jsme nařezáno, dostal Mitchell nařezáno. No tak vidíte, že 410, jakmile máte někoho, jako jsem měl teďkon já, tak očividně 410 není až tak úplně nejhorší letoun, ovšem. A doufám, že jste si sledovali tady to video, kdy nám strašně nadával, že mu nikdo nepomáhá, jo? To já nadávám vždycky, přátelé, to je klasika. Je to skvělé s Tomášem lítat, ano. Hele, já už mám jenom 19 nábojů do kanónu, do prkínka, no to nevadí. Zkusím ještě toho dalšího, aspoň ho potrápit. On mě za chviličku chcípnou oba motory, evidentně. Už můžeš rovnou hodit na pole. Já to zkusím ještě rychle stáhnout, jestli to půjde. Jsou tu poslední tři. Aha. Tak toho jednoho vidím před sebou. Zapálil. Já jsem ho ale úplně sprostě zapálil. Prostě zapálil ho. A dokonce sprostě bouchnul. Takže... Tomáš zase vyjde na prázdno, ale ne tenhle Tomáš, já. Ale něco ti řeknu, už se mě vaří oba motory, takže změna, vole. Mám z toho ruský samovar. To je něco strašného. Tak já myslím, že jste viděli... Fuj, Taik 104 se střeli, Jesus Maria. 410 ve svý nejčistější podobě. Samozřejmě... Dámy pánové, já vám řeknu, že lítání s Tommy Barem je opravdu zábava. Já vím, že jsem tam asi dva se střeli totálně vyžral. Jeden Vláďově, druhý nevím komu.
Ale vidíte sami, že cena za to je vysoká, jo? Že prostě, kdybych neměl, pravda, kluky, který mě hlídají, tak prostě bych tohle to v životě neudělal. Tak už mám převařený jeden motor, nechápu, jak je možný, že ještě běží, a nyní se blížíme k historickému konci i toho druhého motoru. Tak za minutu 40 vteřin, já se divím, Tome, že ty něco vidíš, jako v tom čoudu, co jde za mnou. Tak levý motor už nám umřel. Nikoli mnoholi. Já bej tebou tak jdu na přistání, protože za chviličku se tam budu kutálet já. No, běž. Ať ještě aspoň nejsme rozbití. Vláďa tam jde, doufám, zhmotnit toho dalšího. Takže je tady poslední... poslední dva jsou tady. Tak o přistání vás ochudím, nebojte se, nebo neochudím. Tak totálně rozstříkaný letadlo. Naštěstí vidíte, že na jeden motor jsem to dotáhl, za mnou se plazí ještě Tomáš. Tak teď budu muset dát špricku, jak se říká tomu poslednímu motoru. Tomáš se plazí, taky je rozstřílený úplně nádry. No tak jsme v té bitvě skončili dost špatně. No Vláďovi to spadlo podle mě, jinak by nehavaroval. Tak já jsem ve finále. Jo. Dobrý. Co to máš? Vypadá to... Dobře to vypadá. Dobrý je to. Takže sláva. Přistáli jsme i s Tomášem, takže paráda. Takže se opravíme, přezbrojíme a vozoveme se zase s Tomášem. Tak stal se zázrak a prostě nějakým způsobem jsme oba dva s Tomášem přistáli, už jsme zase ve luftě. Já mám pro vaše další pobavení dva pokusy na svrhnutí bomb. Jsou to 500. Původně jsem si od nich ale opravdu hodně sliboval, tak teď už si od nich nic neslibuju. A takže pro vaše velké pobavení opakujeme nálet, který pochopitelně nebude úspěšný, protože já bombardovat prostě... Ty vole, ale no přát, to pámbu nebyl doma, ty vole. Wow. No tak říkejte mi Sandokan, ty vole, no tak to je v prdeli, ty vole. No? Co se stalo? Ty, Vláďo, já jsem oběma bombama trefil pozemní cíl jedoucí Matildy, no tak to mě ho tam teda... No opravdu dva. Krásný. Tam jsou Matildy, jo, už. No, tady pod náma byly. A teď máme tady... Že ti to spadlo, Vláďo, viď? Jo, úplně, já jsem to musel vyrestart celé. Tome, mám tady toho Maverika, Spitfire. Já vidím toho Spitáka, jo, já ho vidím. Vidíš ho? OK. Je nahoře? Hm? Hodně nahoře. Ani moc ne. Kolik má vejšku? B3. A ty? 3,5. 3,5, snaž se nastoupat. A bacha jo, když tak ho stahuj ke mně a já se jdu podívat, když tak... na čelovku. No to bych nedělal, bejt s tebou na čelovku s ním. Tak. Ovšem, pozor, Maverick hoří. Ovšem, hoří velice zvláštním způsobem. Vidíte sami, že i když jsem 4 km, tak Spitfire nehoří tak, jak bychom si představovali, ale hoří nějakým zvláštním neviditelným plamenem. Vole, a hoří? Nebo ne, nehoří. Ne. Nevím. Já jdu k tobě, vole. No tak to nevím, jestli děláš dobře. No pojď, no jasně, že jo. Ačkej, já beru nějakou rychlost. A zkus se, když tak... Já se na ně nevytáhnu, Tomane, ale... No já jo. No ale já ne. A nevím, proč se mi to furt odpojuje. To přece přeinstaluju a bude klid. Dal jsem mu zásah, ovšem nic zásadního. A viděli jste sami, že prostě Spitfire, který původně měl hořet, prostě nevykazuje absolutně žádné známky poškození. Tome, jde zase ano. Po mně, prasopes hnusný šeredný. Já jsem mu dal taky zásah zase a vůbec se mu tam neděje. Můj střelec jako mlčí, proč? Hele, já jsem ji dostal ale úplně šíleným způsobem. Vidím. Jdeš takhle? Ty vole, je to normální, už hořím. Já nevím kam střílit.
Hele, táhnu ti ho, pojď. Naštěstí 410 není z těch, že by to nic nevydrželo. A zpěťák udělal dobrou věc, že se ode mě konečně odtáh. Tomáš je za ním a teďkon... Opět se mi vaří voda. Ty vole, to snad není možný, to je nějaký aluminium nezničitelný. On dostal z těch kanónů takovej chrán a nic? Motor. Nemá? Motor. Výborně, já musím opět na letiště tomu, protože opět oba dva motory, asi, super. Oba dva motory už opět hřejí a mám z nich čajník. Já už zase nemám kanóny, no, tam jich asi těle. Pojď taky, taky, pojď taky, pojď taky na to. Na letiště. No takže jste viděli další sérii vzletů a přistání s tímto letounem. Příšernost. Tak, teď budete svědky dalšího, třetího pokusu. To se zase nasmějete. Tak, vidím tamhle nějaký tank. Tamhle je další tank, takže tam bych to mohl hodit mezi ně. Ty mraky nám k tomu taky moc nepomáhají. Ovšem přátelé, opět se mi povedlo zlikvidovat tank. Takže zase je, máme trošku... Já jedu na to letiště. No asi jo, no. Asi jo. Že jak říkám, já bombardovat neumím. A už vůbec ne, bez kříže. Dobrý, já se jdu podívat nad letiště. Už ho vidím, Tome, už ho vidím, už ho mám. Letí těsně nad zemí ten prasopec. No, 500 metrů. 500 metrů, když poletíš ke mně rychle. Dobře. Jo, ty jsi 10 km. Já zkusím. Já ho zkusím. Já už ho vidím, je to bombardér, stopro. Wellington ještě ke všemu, pěkně. Wellington, tak to je lahůdka, to je dortíček přímo. No, dortíček nevím, zkusím to s ním na čelo. Jde na čelo to byl. No on bude muset, protože už jako, co on udělá, hovno. A my ho zkusíme zhmotnit. Ještě letíte, jo? Ano, už jsem našel toho posledního vládíku. Super, dobrý. Tak ten jí koupil úplně šílenou. No tak 410 prostě to je svině. Takže pánové, 500 střelů v jedné hře se 410, to se mně snad ještě nikde nepovedlo. Pěkný. No, tak půjdeme to dál. To máš to nahrané. Mám to nahraný. Paráda. Hezký. Dobrá hra. Děkuji svým spolubojovníkům, kteří se postarali o to, abych mohl tohleto udělat. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak viděli jste překrásnou hru za Němce, hnusnou hru za Američany a teď uvidíte víceméně hnusnou hru za Rusy, protože s Petliakovem já s ním nerad lítám. Kluci, tentokrát se ke mně přidal Valtáre, takže vítám, ahoj. Ahoj. A ten spolu s Tomášem, s Barloxem, mě snad pokusí se nějakým způsobem pohlídat. Uvidíme, uvidíme, jak to všechno dopadne. Takže nebudeme na nic čekat a vzhůru do boje. Tak máme tady Koreu a Petliakov jako jeden z mála bitevníků je vybaven, vidíte sami, krásným a funkčním hlavně kokpitem pro pilota, takže vy, co máte rádi kokpity, tak máte tu možnost, já si to samozřejmě neodepřu, aby Pepe měl taky zážitek z kokpitu, vidíte střelce zadního, krása. A tady uvidíte krásnou havárii jednoho imbecila, ne, neuvidíte, nějakým zázrakem to srovnal. To teda bylo, no to snad není normální. To byl, pánové, to kdybyste viděli, tyhle, co on tady předváděl, to bylo teda něco. Já jsem spukal. Takže, no, tak musím se přiznat, že ten kokpit v tom pytleku je parádní teda, jako jo, výhled je úplně fantastický. Dozadu prostě vám nic nepřekáží, naprostá paráda. Úplně bombice. Moc spokojený jsem a myslím si, že piloti, co lítají simulátor, tak si na tohle to taky nemůžou stěžovat, protože opravdu paráda, paráda, paráda.
Tak přepneme si zpět. Budeš to krytí, nebo? Jo, já už letím na střed, jo. Že já musím zkusit ty mostíky, no. No, tak bychom se dostali do pěkných sraček, když budu tak sprostej. 2, 4, 5. No je jich tady hodně, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jich tady vidím. Výborně. Tak já se pokusím zlikvidovat ten most. Já se pokusím zlikvidovat. Fair. Držte se nahoře, pánové, a držte se spolu s Valtem. Doporučoval bych Thunderbolt, no bezva, ty bláho. Thunderbolt, to. Letí na tebe? Ne, oni letí všichni tam směrem k tomu houfu velikánskýmu. Valte, tak já bych šel na Boom and Zoom a Thunderbolta. A Thunderbolta. No, majzla, no. Já budu muset jít dolů, protože já to netrefím takhle pitomě, no. No, uvidím. Demo zkusit, Valte. Jasně, běžte, nebojte se nic. Já jdu zkusit ten most, no, sice to nevidím jako úplně. No, co mám dělat, že jo? Zkusit se to musím. Takže... Ještě Havok a Wellington je tady. Oh. Šup. Zásah jenom, výborně. Další dvě pumelice dolů. Ani hovno. Ale most je dole, tak je to dobrý, někdo ho zlikvidoval. Šturmovik, super. Já se zkusím vytáhnout nahoru. Jak se na tom, pánové? Kde jsou ty stíhačky? To už je všechno mrtvolation. Dá se to tak říct. No, to je ovšem pěkné. User in your channel, timed out. Tak to je bezvadný. Jaj, korzár letí, pozor. Letí směrem k vám, kluci. Pozor, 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 pozor. Tomáši. Valte, jde po tobě, bych řekl já. Jde po tobě. Ne, na lavočku klesá, dobrý. Tak, já mám dva kanóny, takže bych mohl zkusit ještě poprášit tam. Aha, já zkusím. Dobře. Tak si musíme toho korzára stáhnout. No, ten korzár se na nás vysere. Jsou tady poslední tři. Lighting. Nahoře. Nahoře, lighting. Už letí, a jo. Nevím, proč se mi to zdá, ale snad se i stáčí na mě. No proč já nesnáším kurva Petliakovi? Už to vidíte? S tím manévrovat, to chce teda opravdu. Je to otřes. A neštěstí nemám ani vejšku, ani rychlost. A lightingovi se... Ano, začíná se mu chtít. Já už k tomu letím, táhneme ho. Dobrý, on zatím letí směrem ode mě, protože už se začíná točit. Je. No jestli je blbej, tam letí. Dostal trošku. A letí teďkon... K vám směrem, stoupá. Stoupá, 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 stoupá. Ten je mrtvej, ten je tak mrtvej, hele. Myslíš? Zatím to nevypadá. Vydrž. Už je mrtvej, tak. Ten mík ho rozstříkal a... Ten bratří. To byl Johnny. Pardon, to byl Johnny a p. Je tady ještě ten Morty a ten měl tuším... A Havok už taky havaroval. No takže jste viděli hru nic moc v mém podání samozřejmě, protože jsem se soustředil na ty stíhačky a podobně, no. Tak hold, bohužel. To jsem asi neměl dělat, přece jenom bitevní letoun je bitevní letoun. Takže jste viděli ne zrovna dvakrát povedenou hru, nicméně... Může to být i lepší, ale i pochopitelně horší. I horší, přesně tak. Ale no, takže já se s váma rozloučím.
za zvuku kulometů. Tak, máme tady finish. Takže viděli jste celkem 3 hry, jak už jsem poznamenal, jedna špatná, jedna výborná, druhá nic moc, nebo třetí nic moc, protože zkrátka dobře s Petlekem se mi nezadařilo. Nicméně musím poděkovat mým dvou kamarádům z klanu GVDS, který musím říct, odvedli perfektní práci a vysloveně se ke mně nikdo ani nestačil přiblížit. A když, no tak ho zhmotnili, takže bylo poprdeli. Protože bitevníky nelítám, tak vám ani nemůžu říct, jak s nima lítat a co s nima dělat a nedělat, takže si ten obrázek z toho budete muset udělat sami. Podle všeho z toho nejlíp vyběhla ta 410 a nejhorší byl podle mého názoru ten Mitchell, PBJčko za Američany. Je to samozřejmě otázka vkusu každého z vás. Já se s vámi rozloučím, poděkuju vám za sledování, klukům poděkuju za výbornou hru, děkuju kluci ještě jednou. Nemáš vůbec zač. A já pevně věřím... 100 zlatých. 100 zlatých, jasně. Já pevně věřím, že v dalším a posledním díle, kterým se budeme zabývat těmihle bitevními letouny, na řadě budou Britové a následně Japonci, že se zase setkáme a nějak se pobavíme. Já vám všichni díky, mějte se hezky a ahoj.